Brněnské Echo na Hit Rádiu Magic Brno. Pohodové zasněžené odpoledne máme pro vás čerstvé Brněnské Echo. Aktivní odpočinek, zábava a zapomenutí na školu, tak by měly podle psychologů vypadat jarní prázdniny. Ideální možnost, jak všechna doporučení naplnit, je program řady brněnských institucí. Tradičně velmi oblíbené jsou jarní dny v zoologické zahradě. Jak vypadá jeden takový prázdninový den strávený v zoo, prozradí Lenka Bochníčková. Prohlídka medvědů kamčatských spojená s komentovaným krmením. Po poledním klidu, kdy shlednou nějakou pohádku, tak vyrazíme zase do terénu a podíváme se na zvířata severu. Ale samozřejmě uvidí safari, dětskou zoo, svezou se na ponících. Výprava do minulosti, zkoumání pod mikroskopem nebo setkání s liškou bystrouškou. To jsou lákadla Moravského zemského muzea. Programovou sázku na jistotu nastínila Šárka Červinková. Děti přišly do naší dílny dětského muzea a měli jsme pozvaného restaurátora historického oddělení Moravského zemského muzea, který měl palné a sečné zbraně a vysvětloval dětem, jak se které části zbraní jmenují, jak se s nima zacházelo a celou vlastně historii. Pestrou nabídkou nesklame ani středisko volného času Lužánky. Důležité ovšem je přihlásit vaše dítě na vybranou aktivitu včas. Unikátní nálezy přinesl archeologický průzkum bývalého třetího brněnského předměstí, tedy prostoru u Janáčkova divadla, kde se brzy objeví podzemní garáže. Odborníci zde našli pozůstatky středověkého osídlení. První domy vyrostly na místě podle Davida Merty ze společnosti Archaja už před polovinou 13. století. Máme zachyceny jednak stavby, které patří tady k tomuto období, a potom i záležitosti technologických různých procesů. Byla tam krásná vápenická pec, jedna z nejstarších v Brně. Jako na dalších místech Brna i tady objevili archeologové pozůstatky 30leté války, a to chodbu, kterou se plížili švédští vojáci. Pokračuje znalec brněnského podzemí Aleš Svoboda. To místo se v době švédského obléhání stávalo velmi intenzivním bojištěm a určitě stojí za to udělat tento podrobný průzkum. Výzkum bude na místě probíhat ještě měsíce, stavbu garáží prý ale nezdrží. David Merta zdůrazňuje ojedinělost výzkumu. Je to poměrně velká plocha, my vlastně takovýchto výzkumů moc nemáme. Že většina těch předměstí je dnes pod zástavbou nebo je nějakým způsobem už zničena. Teď ještě, aby archeologům přálo počasí, a to se právě neděje. Talenty českého krasobruslení uvítá Brno. Ve 14. ročníku Velké ceny města budou o medaile bojovat závodníci od 8 do 16 let. Podle jedné z organizátorek a bývalé skvělé krasobruslařky Kateřiny Beránkové jde o prestižní sportovní podnik. Tento závod je v rámci českého poháru, který je vlastně žebříčkem pro nominaci na mistrovství republiky, a my budeme pořádat tento závod pro kategorie žatstva. Do metropole se chystá 130 závodníků a konkurence bude veliká. Vzhledem k tomu, že za chviličku se blíží mistrovství republiky, tak každý závodník si chce ještě vyzkoušet naposledy svoji výkonnost, takže konkurence bude vysoká. Opravdu jsou to závodníci z celé České republiky. Zda se na Velké ceně objeví pokračovatelé brněnské hvězdy Michala Březiny, je otázkou. Talenty ale ani v Brně nechybí. Máme tady Elišku Březinovou, sestru Michala Březiny. Máme nějaké talenty, tak uvidíme, no. Velká cena Brna se koná v krasobruslařské hale od 15. do 17. února. Dnešní Brněnské Echo končí, to další vás čeká přesně za týden. Brněnské Echo, ale i další zajímavosti najdete na www.brno.cz.